Neskákej mi pod kola. Tak se jmenuje kampaň, která má upozornit na prevenci srážek tramvají s chodci. Crash test ukázal, jak srážka vypadá, jak dlouhá je reakční doba řidiče a jak fatální může mít následky. V první části jsme viděli vlastně srážku chodce, který byl nepozorný a vyběh spoza auta v podstatě pod kola projíždějící tramvaje, která jela zhruba ve 20 až 25 km rychlosti. Následně pak byla ukázka u stojící osoby v kolejišti při rychlosti 40 km hodině, že ten náraz opravdu už je potom značný a že pokud jsou ty zranění devastující a ty těžké zranění a smrtelné úrazy tam potom nastávají. Kampaň odstartovala novým polepem jedné z tramvají. Ta dostala přezdívku Zabijačka. Zaujme především lepkou v přední části, siluetami obětí na bocích a nápisem Pomoz mi nezabíjet. Jde o to upozornit občany na to, že chodec nemá před tramvají přednost na přechodu a zvolili jsme tento způsob kampaně kvůli tomu, že v minulosti už jsme využívali všechny běžné marketingové nástroje a bohužel v loňském roce došlo k usmrcení 8 osob při střetu tramvají s chodcem. Brzdná dráha nezatížené tramvaje T3 v 50-kilometrové rychlosti je 42 metrů. Navíc řidič tramvaje se nemá jak překážce vyhnout. Kdo jezdí autem a kdo se třeba dostal do nějaké obtížnější situace, tak ví, že většinou má tendenci strhnout volant, třeba samozřejmě šlápnete na brzdu, ten řidič taky šlápne na brzdu, ale tramvaj je vlastně kolejové vozidlo, takže on nemá žádnou jinou možnost, než vlastně brzdit. Kdo někdy třeba jel v tramvaji, která musela prudce zabrzdit, ví, jak je to nepříjemné, často se nedržíte, nebo ta tramvaj zabrzdí tak, že i vám ta tyč vyklouzne z ruky. Kromě tramvaje má kampaň Neskákej mi pod kola i svoje webové a facebookové stránky. Chystají se také besedy s nejohroženějšími skupinami občanů, školáky a seniory. Lukáš Kubát, Televize Praha.